privátní bankéř a nebo investiční poradce. Kdo je tou správnou volbou pro vaše investice? Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce v Cimpel a partneři. Samozřejmě, že nejsem nezávislý v tom pohledu na hledání správné odpovědi, ale pokusím se vám ukázat ten můj profesní pohled, který jsem za ty uplynulé roky získal. A protože se často ve výběrových řízení u našich klientů potkáváme s konkurencí v podobě privátních bank, které jsou třeba na té druhé straně toho výběrového řízení, anebo také s těma zahraničníma privátníma bankama, typicky švýcarskýma nebo lucemburskýma, naši klienti spolupracují a využíváme v řadě typů služeb ty jejich služby, tak se pokusím vám ukázat to srovnání, kdy který z těchto typů lidí, bankéř anebo poradce, tak kdy přináší přidanou hodnotu. Tak, co je důležité si uvědomit, je to, že bankéř je zaměstnancem banky. Poradce je většinou zaměstnancem vlastní firmy, v našem případě se jedná o firmu Cimpel a partneři, kde poskytujeme to nezávislé poradenství, to znamená, že nejsme pod hlavičkou nějakého finančního ústavu a nejsme ani tím pádem vlastně povinný nebo tlačený k tomu, aby jsme distribuovali nějaký třeba typ produktů, investičního nástroje, fondu, který má zrovna třeba ta mateřská společnost v tu chvíli v plánu biznisovým. Tohle se bohužel děje samozřejmě těm bankéřům. Ty jsou zaměstnancem banky a jejich úkolem je samozřejmě plnit nějaký obchodní plán, který mají na dané období předepsané. Vy jako klient jste v tu chvíli tím nástrojem, který má sloužit k tomu, aby ten obchodní plán byl naplněný. To znamená, že banka principiálně je vlastně tím takzvaným marketem. Je tím místem, kde se nakupují služby, kde se distribuují konkrétní služby a tohle je ten její účel. Do banky si přicházíme pro nějakou transakci. Chci si vyřídit hypotéku, chci si koupit nějaký konkrétní investiční fond, chci si koupit nějaký certifikát, chci, aby banka zprostředkovala nákup nějakého dluhopisu, chci si třeba v bankovním sejfu uložit nějaké svoje cennosti nebo třeba zlato. Chci si dát k bance peníze na běžný účet, abych k němu mohl přistupovat potom platební kartu a mohl jsem si vybírat peníze kdekoliv. To, co ale už od banky úplně čekat nelze, je, že na úrovni toho marketu budou poskytovat i nějaké jako smysluplné, objektivní a nedej bože taky nezávislé poradenství. No protože nezávislost banka principu mít nemůže, protože pořád je to banka a pořád je motivovaná distribuovat svoje produkty a poskytovat poradenství je často až to poslední, co by vlastně banka chtěla. Protože to má mnohem větší regulatorní nároky, musíte mít mnohem lepší systém, jak kontrolovat ty svoje zaměstnance, na které tím přenášíte nějakou míru odpovědnosti, protože už nejenom zprostředkovávají nějaký nástroj, který máte zájem, ale radí vám, samozřejmě za to pak taky ta instituce nese nějakou míru odpovědnosti. No tak je dobrý říct, že finančně je mnohem atraktivnější dostávat velkou masu lidí do nějakých vašich produktů, kde díky tomu velkému objemu pak můžete inkasovat smysluplnou marži ziskovou. Ten poradce v tomto případě je na tom jinak. Tím, že není vlastně tím marketplacem, nebo ne třeba v tom našem podání. Samozřejmě i mezi poradcema najdete spoustu různých variací služeb, ale ten nezávislý investiční poradce v tom našem podání je honorovaný poradce a je placený pouze ze strany klienta. To znamená, že my jako poradci nemáme jinou odměnu než tu, kterou vlastně nám platí ten náš investor. Nejčastěji je to odměna z nějakého objemu aktiv, který máme v mandátu a nějakého podílu na zisku, s tím, že ten podíl na zisku je tou větší částí té odměny, tak, aby jsme seděli co nejvíc na té jedné straně stolu s naším klientem a radovali jsme se taky co nejvíc ve chvíli, kdy se raduje i ten náš klient.
Tak v tomhle vlastně nastavení nás, pro nás není nijak vlastně motivující prodávat jakýkoliv finanční produkty tomu investorovi. My vlastně hledáme vždycky ty vhodné nástroje, které mu pomůžou naplnit to očekávání, které má, a generovat co nejvyšší výnos úměrně nějakému riziku a cílům, který si on nebo jeho rodina vlastně při správě toho majetku vytyčili. Právě i ta transparentnost odměny je jeden z důležitých rozdílů. Bankéř často má spoustu skovaných poplatků od těch vstupních přes nějaké poplatky, které jsou uvnitř fondů, které jsou započítané v poplatcích, které třeba nejsou úplně vidět. A i když samozřejmě banka a jakýkoliv producent nějakého finančního produktu musí dneska z pohledu zákona transparentně vlastně tyhle poplatky vypočítávat a vyčíslovat, proto vám chodí vždycky takový ten report, většinou jednou ročně, kde vidíte, kolik jste ty poplatky zaplatili, tak často se v tom investoři úplně nevyznají a není to tak přehledný, jak by jsme si třeba my představovali. Naše odměna je velmi jednoduchá a transparentní, klient přesně ví, co platí, kdy platí, a může se rozhodnout o tom, jestli to platit chce anebo nechce. Nás platí za poradenství, to znamená, ta hlavní část naší práce je právě to poradenství. Naším hlavním úkolem je vytvářet nějaký investiční plán, směřovat k nějakému investičnímu cíli toho klienta, budovat na základě toho nějaké investiční vlastně základy a do toho pak vybíráme ty konkrétní investiční nástroje, které vlastně naplní tohle plánovitý řešení. A tady přichází důležitý rozdíl. Díky tomu, že pracujeme plánovitě, tak my víme, že třeba konkrétní peníze nebudeme 10, 15, 20 let potřebovat. A podle velikosti majetku a typu investora můžeme využívat investice od klasických burzovních cenných papírů až po různé kvalifikované investice a dosahovat tak výrazně vyššího výnosu za přijatelného nebo prakticky stejného rizika, jako to bude dělat banka. Díky tomu, že máme větší horizont, delší horizont, můžeme mít větší dynamiku a tím získáme větší výnos. V bance to většinou vypadá tak, že nemají žádný dlouhodobý investiční plán s váma. Už jste se viděli někdy bankéře, co by se vás reálně ptal na vaše investiční cíle, v čase vyhodnocoval, vracel se k ním a vyhodnocoval potom tu naplnitelnost toho cíle v čase. Pokud jo, tak se ho držte. Já jsem zatím tohohle bankéře nepotkal. Ale ten bankéř většinou je na té bázi toho distributora, to znamená, on vám prodá nějaké řešení a chce, aby to řešení fungovalo. A ten horizont, který on dokáže vidět nejdýl, bude třeba 12 měsíců. Takže bude vám chtít prodat takové řešení, který pokud možno s jistotou za 12 měsíců od teďka, nebo třeba za 6 měsíců, proto jak krátký ten horizont má, bude v zisku. No a tím samozřejmě se zásadním způsobem limituje na konzervativní nástroje. Budete většinou v hotovostních vkladech, v dluhopisových fondech, v lepším případě, nebo v nějakých investičních certifikátech, které bohužel mají svoje další specifická rizika, která se tak často neukazují. A on radši bude, když na konci roku budete mít menší výnos, jenom proto, aby ten výnos nehrozilo, že bude třeba záporný, a protože prostě on skutečně investuje většinou s tím horizontem 12 měsíců. Přesto, co ukazuju, se mi stávají občas zajímavé situace. Konkrétně třeba s jedním našich klientů jsme byli, u jednoho našich klientů jsme byli ve výběrovém řízení s českou privátní bankou a připravili jsme vlastně tomu investorovi komplexní rodinný majetkový plán. Navrhli jsme rozložení té investiční strategie, systém čerpání renty z generovaných dividend a návrh následní majetkové struktury, kam by měl směřovat postupně s tím majetkem. A on přišel a říkal, jo, to je perfektní, to se mi líbí, to přesně naplňuje tu představu. Ještě pořád přemýšlím, jestli by ta banka nebyla vlastně lepší variantou. A já jsem teda položil otázku, říkal jsem, a můžeme se podívat na to, s čím ta banka přišla, aby jsme si dokázali i my udělat nějaké objektivní řešení. A řekli jsme si, jestli reálně není třeba to jejich navrhované řešení lepší. A on mi odpověděl, odpovědi, která mě zaskočila, protože mi řekl, no, já od nich vlastně nic nemám, oni mi nic konkrétního jako nepřivezli, takže nevím, jako vlastně, co by navrhovali. Já jsem říkal, no a proč teda
jako uvažujete nad ním a co je to, co vás jako vůbec vede k tomu, že teda porovnáváte tu naši nabídku a ten náš návrh s něčím, co vlastně neexistuje. A on říkal, no víte, oni mi nabídli ty letiční salonky a měl bych tam k dispozici tu zlatou kartu. No a já vím, že to není úplně tak důležitý, ale přece jenom je to něco, nad čím vlastně jako přemýšlíme. Tak já vám chci říct, že jako investiční poradci vám asi nenabídneme ty letiční salonky a karty, i když jsem v tomhle případě uvažoval, jestli to snad nemám zaplatit teda tomu klientovi, aby měl tu porovnatelnou hodnotu. Ale to, co vám nabídneme, jsou reálné výsledky, dlouhodobá spolupráce a standardní investiční strategie postavená na vašich cílech a rizikových profilech. Pak už je jenom na vás, co od toho svého partnera hledáte. A budu rád, když mi napíšete třeba do komentářů, jestli je třeba něco, co vám váš bankéř přináší a já jsem to třeba nezmínil. A to je všechno. Tak díky za pozornost, no a budu se těšit zase u dalšího videa. Brzo na viděnou.